Hezký den, my vás zdravíme spolu s Tomášem Pešírem z městského stadionu Miroslava Valenty z Uherského Hradiště, kde místní fotbalový klub Slovácko čeká další mezinárodní zápas. Tentokrát je soupeřem švédský celek AIK Stockholm. Dobrý večer. Doufám, že tenhle dvojzápas začne Slovácko lépe než proti Fenerbahče. Jeden velký rozdíl tam je, protože Slovácko začíná doma na stadionu, kde si určitě chce užít domácí kulisu, i když, jak sami teď vidíte, je tady i celkem dost hlasitých fanoušků ze Švédska v těch černých dresech, tak uvidíme. Každopádně kulisa to bude dobrá, jak jsem říkal, soupeř ze Švédska, těžko možná hledat před tímhle zápasem favorita. Nejpopulárnější švédský klub AIK Stockholm má ve svém středu tři velmi zkušené hráče věkem přesahující třicítku, kteří prošli soutěžemi na ostrovech nebo ve Španělsku. Mikála Lustiga, Johna Guidettiho a Sebastiana Larsona. Dohromady složí úctyhodných 256 reprezentačních startů. A třeba takový Larson působil 14 let v Anglii. To jsou obrovské zkušenosti, které získali během svých zahraničních angažmá. Myslím si, že to bude určitě na nich stavět. Ty individuality tam jsou, ale je to asi i víc založený na tom týmový, na té organizaci právě a na té takové ty disciplíně severský, kde prostě oni si myslím, že tohle to umějí, viděli jsme to u jejich národního týmu. Standardní situace jsou vlastně obrané i útočné, jsou jedním z toho vlastně s klíčem, co třeba může rozhodnout, takže určitě se zase na to budeme dobře připravovat a hlavní je v tom utkání potom to samozřejmě plnit ty úkoly. Trenér Martin Svědík tedy upozorňoval, že standardky klidně mohou rozhodnout toto dvojutkání. A já se tedy ptám jeho asistenta Josefa Muchy, jakým způsobem bránit standardní situaci, pakliže je zahrává tak technicky vybavený fotbalista, jako je Larsson. Dobrý den. Samozřejmě soupeř máme nastudovanou stejně jak soupeř nás, ale samozřejmě standardky můžou být důležité. Nemají tam tolik vysokých hráči, takže my věříme, že se prosíme v útočných standardkách a obrané. Larsson zahrává, dá se říct, do stejného místa, minimálně rozehrávají a sledovali jsme několik posledních zápasů a jsme na to připraveni, věřím, že to zvládneme. U těch standardek klidně můžeme zůstat, protože vám se vrací do sestavy muž, který je také zahrává. Marek Havlík, čekalo se, že ten kotník bude trápit asi víc, ale je v sestavě, takže je v pořádku? Tak ano, Marek je v pořádku a jsme za to rádi a při standardkách je to náš určitě klíčový hráč, protože jeho kovací technika nám v těch zápasech hodně chyběla. Švédský fotbal je typický tím, že je tam skvělá organizace hry. Znamená to, že vy se také v tomto musíte vyrovnat svému soupeři, než kvůli ho předčít? Tak to určitě. Já myslím, že organizaci hry máme nějak založenou další dobu, ale musím říct, že AIK také mají velmi dobře organizovaní, mění rozestavení, jsou schopni hrát na tři obránce, na čtyři. I z dnešní sestavy je to těžko čitelné, jak nastoupí, jsou schopni to změnit stejně jako my i v průběhu zápasu. Takže organizace ta je vždycky důležitá, takže věřím, že my to zvládneme. Zmínili jsme standardní situace, zmínili jsme organizaci hry, co dalšího by podle vás mohlo rozhodnout? Určitě očekáváte hodně silného soupeře. Tak to určitě očekáváme, ale věřím, že se budeme dostávat za jejich obranu. Že nám v tom hlavně Marek Havlík pomůže a čekáme spíš defenzivnější pojetí v dnešním zápase a věřím, že s přibývajícím časem, že bychom mohli mít v druhém poločase i navrch rozhodne možná nějaká chybička. Každý detail bude důležité v tomhle dvojzápase. Děkuju. Zajímavý tah trenérů Slovácka, ale pokud je Marek Havlík k dispozici, tak asi Tomáši musí dát svého klíčového hráče do sestavy. Je to jasný, trenér Svědík vlastně říkal, že Havlík je pro něj klíčový hráč, v podstatě nepostradatelný, takže jenom jestli to trošku jde a to zdraví to povolí, tak je jasný, že Havlík bude na hřišti. Pražská Slavia už rozehrála play-off Evropské konferenční ligy v Polsku proti Rakovu Częstochowa a po prvním poločase to nevypadá úplně růžově. Slavia prohrává 0-1. Slovácko v úplně stejné fázi soutěže tedy začne za pár minut proti AIK Stockholm, tedy celku, který přešel přes dva soupeře, vyřadil ukrajinskou Vorsku Poltava a pak také makedonský celku.
celek Škendy a Tetovo. Vždycky to bylo velké drama. Poltavu po prodloužení, Tetovo dokonce až po penaltách. Slovácko, jak už jsme naznačili, jak asi dobře víte, vypadlo z předkola Evropské ligy z Fenerbahče a spadlo právě do té konferenční ligy. A teď se bojuje už o skupinu. Vítěz tohoto dvojzápasu postoupí do základní skupiny, tudíž bude mít garantováno 6 dalších dobrých zápasů a o to Slovácku samozřejmě jde. Přesně tak, ale nečekají vůbec nic lehkýho, protože AIK, ty si říkal, že postoupili vlastně horko těžko, vždycky přes prodloužení nebo penalty, ale občas se to takhle děje a myslím si, že pro hodně fanoušků v Čechách je velká neznámá švédský fotbal nebo švédská liga a uvidíme, jak se budou borci prezentovat, ale tuším, že Slovácko nečeká vůbec nic jednoduchýho. Tady několik desítek, možná stovek fanoušků ze Švédska a za týden ve Stockholmu, ve Friends Aréně, tedy na tom velkém stadionu, kde hrála třeba i česká reprezentace, tam to bude ještě daleko větší hukot, protože AIK Stockholm má opravdu velké množství fanoušků, na ligu chodí 25 tisíc příznivců, na poháry něco méně, ale pokud půjde o skupinu, tak věřím, že za týden tam bude určitě nejméně těch 20 tisíc diváků a hráči Slovácka si zažijí další velký zápas jako v Istanbulu proti Fenerbahče. No a hlavně si zažijí krásný stadion, protože když jsme hráli s reprezentací, tak vlastně i kluci, reprezentanti, když to viděli, tak byli nadšení, jak ten stadion vypadá. Rumunští rozhodčí, hlavním je pan Horáciu Fešnik, 32-letý sudí z Kluže, mladý, ale začíná dostávat relativně dobré zápasy, třeba i v Lize národů, kdy pískal utkání Nizozemsko-Wales v Ačku. Ale teď se stavit celku začneme hosty ze Švédska. V brance je Nordfeldt, který má také reprezentační zkušenosti, podobně jako obránce Lustig nebo střední obránce Papajanopoulos. Vlevo mladý Kenan Sijenje, dále hraje Ring, kapitán Larsson, o kterém také šla řeč, Ajari, Hussein a Bjernström. No a v útoku Gidetti a Stefanelli. Zajímavý mix 35, 4 hráčů kolem 20 let. Některé ty fotbalisty, kteří prošli reprezentací, poznáváte. Třeba Gidettiho, který přišel nedávno oživit ofenzivu AIK. No a já si vzpomínám, že zrovna na tomhle stadionu před 7 lety válel za Švédsku 21 při tom úspěšném euru, kdy Švédové dokázali se probít až do finále a brát zlato. Tohle je sestava Slovácka. 11 fotbalistů české národnosti, brance Nguyen, obrana Reinberg, Hoffmann, Kadlec a Kalabiška, dále Petr Žela, Trávník, Daníček, Havlík a Holzer a vepředu nově příchozí Ondřej Mihálek, který před posledním ligovým zápasem v Českých Budějovicích stihnul jenom předzápasový trénink, ale ani tomu nevadilo, aby přihrál na 2 góly. Takže logicky po tom odchodu Jurečky a Sicílii, kdy Slovácko hledá nějakého střelce, na něj dnes trenér Svědík sází. No je jasný, že Mihalík nastupuje, i když je tady krátkou dobu, protože samozřejmě zkušenosti má, i když hodně chodí po hostování, teď se pral v Plzni ještě o místo, bohužel to pro něj nevyšlo, tak já věřím, že tady se mu bude dařit. Pro trenéra Svědíka asi vysněná posila, protože vlastně minule ještě hrál Kalabiška, dneska Kalabiška nastupuje klasicky na levý obraně. Trenér AIK, rodák z polského Štětína, Bartosz Grzelak, který ale už jako mladý kluk z rodiči se přestěhoval do Švédska. Podobně jako několik dalších fotbalistů, kteří třeba jménem bychom je typovali na jiné země, ale reprezentují Švédsko, jako například Papajanopoulos, Hussein nebo Ajari, ale Švédsko je kulturně velmi pestrá země s mnoha přistěhovalci z různých zemí a proto švédský klubový fotbal vypadá třeba jako teď sestava AIK. Tohle to je ale Švéd jako poleno, když to tak řeknu. Larsson, který dokázal být dlouhou dobu v Ačku národního celku přes 100 zápasů, mnoho let v anglické Premier League. Je to velká kvalita i po tom návratu do Švédska. Dává docela dost gólů, i na ně přihrává. Přišel před 4 roky a stihnul už 20 gólů a na 27 přihrál. Byť samozřejmě má i v té záložní řady defenzivnější úkoly. Je to tak, klobouk dolů před ním, že v 37 letech hraje ještě na téhle úrovni a on paradoxně je nejlepší střelec týmu vlastně v ligovém ročníku.
což je 18 gól ve Švédsku teď, ale jsou to jenom 4 góly, takže to taky mluví o tom, že v mužstvu AIK není žádný úplně klasický snajper, na kterého by se mělo dneska Slovácko vyloženě specializovat. Možná proto přišel právě Guidetti, na kterého AIK chce teď sázet a který byl teď hodně chtivý, aby překročil tu půlící čáru, takže rozehrávka se musí opakovat a teď už na ostro výkop měli domácí borci, kteří hrají celý v bílém. Kapitán Michal Kadlec nakopává balon dopředu na Mihálika. Kalabiška. Petr Žila nedoskočil, ale Reinberg vypálil. No, tak to dobře začíná v 15. vteřině. Hned první střela, snad se tam Reinberg u toho nezranil, drží se za kotník. Hrdina finálového zápasu MOL Cupu, ve kterém dal 2 góly. Tam jsme úplně neviděli, ale asi tam došlo ke kontaktu se soupeřem. Nějakému došlápnutí špatnému buď, anebo teď to možná uvidíme, nebo dohrání. No spíš bych řekl možná došlápnutí špatný, těžko říct, ale trenér Svědík říkal, že bude důležitý vlastně začátek toho utkání. A já si tady myslím, že i kdyby to líp trefil, tak to je normálně gólová šance. Mohlo to určitě skončit minimálně na brance. Brankář Nordfeldt vykopává balon na Guidettiho, kterého tam obrátil Vlastimil Daníček. John Guidetti, to je zarputilý útočník. Sice na těch svých angažmách úplně tolik gólů nedával, ale pracoval pro tým, rozbil mnoho obrán a vytvořil pozice pro své spoluhráče. Teď pozor na standardku, o kterých se mluvilo před zápasem. Sebastian Larsson a jeho výborná kopací technika. A počítám, že právě na Guidettiho, který si ukazuje, kam by chtěl balon, tam bude přihrávat Larsson. Ale dobře se vrátil Hoffman. A nakonec ten tlak švédských hráčů nebyl tak silný. Pasování vyšlo na Bjerströma. Ale nic velkého z toho Švédové nevymysleli. Bjerström a Rink na druhé straně, to by měly být halfbacki, které poslal na plac trenér Bartoš Gřilak. AIK chybí obvyklý levý krajní hráč Otieno, který patří do té keňské, dá se říci, enklávy, protože v AIK jsou 3 hráči z Keni. Dnes je v základní sestavě jeden mladý 18-letý obránce Sijenje. Teď právě bude mít práci Sijenje s Mihalíkem, ale na to, že je mu 18, tak si poradil relativně s klidem. A tady je Marek Havlík. Před 14 dny se zranil, chodil o berlích, ale už je v pořádku. Tak snad tady na Slovácku mají nějaké léčivé bylinky, které uzdravily Havlíku v kotník. Já si myslím, že tady určitě nějaké bylinky jsou. Kalabiška vrací balon na Mihálika, ten tam byl dříve než Sijenje. A opravdu v prvních fázích zápasu Slovácko se snaží hrát rychle nahoru na Mihálika. Je to jasný, jen je potřeba, aby Mihálik byl hodně doplněný, hlavně od těch záložníků, aby tam nebyl úplně sám. A znovu Mihálik dokázal předskočit svého soupeře, ale těžké na sklepnutí. 25-letý fotbalista, který už toho má, jak si říkal Tomáš, relativně dost za sebou. Myslím, že by bylo dobře pro Mihálika taky, aby zakotvil někde, už pohrál třeba 3 sezóny, ono potom útočníkovi nebo ofenzivnímu hráči se pak hraje líp, než když pořád střídá vlastně mančafty a chodí z hostování na hostování. Velký univerzál Kalabiška, který začínal tuhle sezónu jako hrotový útočník, zaspomínal na staré dobré časy, kdy se stal třeba i nejlepším střelcem slovenské ligy. Důvodem podle trenéra Svědíka prostě bylo to, že typologicky
jasní útočníci neměli takovou formu, takže ho tam trenér vytáhnul. Ale teď je Kalabiška na levém beku, ale počítám, že dnes bude hodně ofenzivní. Podobně jako třeba tady Milan Petržela, kterého fauloval Bjernström. No takhle to Petržela úplně nechtěl, ale vyšlo to, že nasadil jesle Bjernströmovi a nakonec byl faulován. No a když jsme mluvili o tom, že klobouk dolů před Larssonem, kterému je 37, tak nevím, co budeme sundávat, když uvedeme věk Milana Petržely 39 let a stále si to odehraje bez nějakých velkých problémů. A hlavně důležité je, že jeho předností stále je dynamika, i když mu táhne na 40. Kadlec teď má trochu problémy s Gidetym, ale pomohl mu brankář Nguyen. Hofmann, Daníček, jediný fotbalista Slovácka, který stihnul plnou porci minut všech 5 zápasů během těch 16 dnů. Jak sám říkal, úplně na to zvyklý nebyl, ale Slovácko si počítám rádo zvykne na to, že by hrálo systémem čtvrtek, neděle nebo prostě 2 zápasy týdně. A není od toho tak daleko, aby se dostalo poprvé v historii do základní skupiny některého z evropských pohárů, což by byla další velká ovocná přísada na tom dortu, který tady trenér Martin Svědík vaří a peče už vlastně 4 roky. Kalabiška. Zajímavý balón, do kterého chtěl ještě jít Mihálik. Dobrý balón, dobrý řešení. Kalabiška to trefil z první, možná trošku lepší reakce Mihálika, že třeba mohl jít trošku dřív do vápna. Trávník. Hofmann. Míč dostane Michal Kadlec. Kalabiška pustil mezi nohama. Tušil, že se míč odrazí od soupeře do autu. To se také stalo. Slovácko má velmi zkušený celek. Bude se snažit jistě dnes navázat na ty výkony a výsledky z konce minulé sezóny. Petržela. Hezky mu sklepnul Mihálik. Milan Petržela ještě dával pod sebe, ale tam už bylo ucpáno. Ne, Milan Petržela neměl už dávat ten dotyk další, kterým potom šel vlastně do toho míče, který nedá pod sebe, teď to uvidíme. Tady si to měl teď a teď měl to napálit. Podle mě tam měl možnost střílet. Tady už byl pod tlakem a to už bylo složitý. Nakonec mu ještě balon utek, ale možnost na střelu to byla. Myslím, že si to myslí i ten dnes vidí. Sice tady není znovu úplně vyprodáno, ale atmosféra je tady výborná díky oběma kotlům. Na Fenerbahče bylo nahlášeno 6 500 diváků. Dnes to bude asi něco podobného. Zajímavé je, že jsem přijížděl zhruba hodinu 10 před zápasem a kotel AIK už byl plný a fandil přesně tak, jak to slyšíte teď. Takže už jsou nějakou hodinu a půl ve varu. Uvidíme, jak jim to vydrží v tomto počasí. Kalabiška nemá. Nakonec si vybral Havlíka. A Havlík znovu přebral ten odražený míč před Larssonem. Před Petrželou míč odehrál Hussein. Bartoš Gřelak neprožil ve Švédsku kariéru vyloženě profesionálního fotbalisty. Má na svém kontě jeden jediný start v nejvyšší soutěži shodou okolností za AIK. A většinu kariéry prožil v nižších soutěžích, ale pak se dostal do role asistenta v AIK a před 2 lety ho dokonce jmenovali jako hlavního kouče. No a loni s tímhle celkem uhrál druhou pozici, což je relativně úspěch, jenom o skóre za Malmö, takže zůstává dál hlavní. Reinberg, Petržela, Reinberg,
Vlevo volný Holcer, jeden z prvních doteků s míčem pro Daniela Holcera. Bohužel tam podklouznul Kalabiška a tady ta strana je otevřená pro útok AIK. Stefanelli, to je šikovný argentinský dribler, kde ty? Přidává na Stefanelliho, který zaplať pábu nedosáhnul na tu Gidettiho nabídku. No, nebezpečný protiútok, ono to bylo chvíli 3-3, ale dobrá zpátečka hráčů Slovácka, v počtu tam byli dobrým, ale ne úplně ideálně pokryli útočníky a tohle chybělo málo a mohlo to skončit v síti. Gidetti přešlápnul, no a pak tam opravdu chyběl Stefanelli mu krok a dorážel by do prázdné brány. A Gidetti krásný řešení. Mihálek, zatím dobrá úspěšnost ve vzdušných soubojích. Kalabiška, ve vápně teď Holcer s Petrželou a vzadu dobíhá Reinberg. Trávník, hezky to vyřešil Reinberg. Nástřel před bránu, ale odrazil ho Papajanopoulos. No zatím není to nějaká velká taktická bitva, že by jeden nebo druhý ten byl zalezlej a bránil nějakým boku. Je to nahoru dolů a Kani má zatím dobrý spát. Fanoušci Slovácka si žádají gól po rohovém kopu, který rozehrává Marek Havlík. Trošku zahnal Petrželu, tak teď musí vymyslet svůj rohlík do vápna. Ale bohužel útočný faul. Bylo to, řekněme, celé špatně už od té rozehrávky. Bylo to špatně a hlavně bylo špatně to, že kdyby se zase dostali hráči AIK do nějakého breaku, že by získali ty ten balon, tak šli 3-2. No, Gidetti titulovala se mu jako tvrdáka v tom prvním momentu v pořádku, ale pak, jak na něj padal Vlastimil Daníček, tam ho nepříjemně udeřil do obličeje. On už se prostě to držel předtím, jakoby tušil, že dostane druhou. Že dostane z druhé strany. Vysoká noha Sebastiana Larssona. Sice ukazuje ruku někam do výše hrudi, ale vysoká noha se píská, pokud ji máte nad pasem, a to bylo určitě. Takže správné rozhodnutí rumunského rozhodčího Fešnika. Kadlec, podobně jako Petržela, odpočíval v ligovém zápase v Českých Budějovicích. Přece jenom pro Slovácko je teď důležitější tenhle ten pohárový dvojzápas. A je to i logický, i Plzeň, i Slávie ještě dávají odpočívat hráčům. Slávie asi víc, Plzeň 3-4 taky vždycky nechal odpočinout, protože priorita českých týmů samozřejmě jsou poháry. A tady je to určitě dané i věkově, přece jenom jak Kadlec, tak Petržela už nějaké ty roky mají. A ta regenerace třeba není v jejich případě úplně tak rychlá, pokud se hraje každé 3-4 dny. Daníček. Kadlec. Hoffmann vyváží balón po pravé straně, Reinberg. Tohle už bude složité pro Mihálika, ale tím, že balón nedojde za autovou čáru, tak tam může ještě pozlobit Ondřej Mihálik. Vytěžil maximum. Vidíte, ono se to, i když ono se to asi zdá, protože teplo je v celé republice, ale je tady opravdu prádelná. Na druhou stranu jít na fotbal jenom v tričku a v kraťasech taky není od věci a rozhodně je to lepší než někdy v prosinci. Zajímavá nabídka, ale přece jenom o něco delší, přesto za ní Michal Trávník poděkoval.
Michal Trávník přišel jako jakási náhrada za Lukáše Sadílka, který přesídlil do Prahy, do Sparty. Lukáš Trávník odehrál... Michal Trávník. Pardon. Michal v Kasimpaše ze začátku velmi dobře, pak z toho trošku vypadl a vrátil se zpátky do Čech. Malabiška. Nepříjemná skákavá malá domů pro Filipa Nguyena. Kadlec. Vrací Nguyenovi, kterého trochu kritizoval trenér Martin Svědík. Říkal, že on Nguyena by čekal, že prostě některý zápas vychytá, že prostě dá týmu něco navíc. Přece jenom je to člen širšího kádru reprezentace. Ale Martin Svědík prostě takový je. Nebojí se adresně ohodnotit své hráče. Je to přísný, náročný trenér. Nikdo u něj nemá nic jistého. Kde ty udržel míč pro Larsona? Lustig. Sižendže. Lustig. Tohle už byla přihrávka, se kterou těžko mohl něco dělat Bilal Hussein. No, ale pozor. Možná trošku Michal Kadlec ze začátku neviděl Stefaneliho, který ho atakoval. Už to vypadalo, že hráči AIK to vypustí a Stefaneli nakonec vybojoval rok. A rozehrávat bude Sebastian Larsson přímo pod tím kotlem švédských fanoušků. AIK, anebo jak se ve švédštině říká AIKO, je aktuálně na pátém místě v tamní Allsvenskan, to znamená nejvyšší švédské soutěži, která se hraje systémem jaro-podzim, takže už mají 18 kol odehráno, ale jenom 6 bodů jim schází na první pozici, takže se to ještě může nějakým způsobem pro ně vylepšit. Další Larssonova nabídka. No a pozor na tuhle hlavičku. Byl to, myslím, Sižendže, který takovým koníčkem pořádně protáhl Nguyena. Nebyl to vyloženě zákrok z říše snů, ale důležitý, že Nguyen ten balon udržel. No spíš byl problém teď, že Slovácko brání tak kombinovaně, že všichni stojí v zóně a dva hráči mají nabírat vlastně ty nabíhající hráče, ale Sižendže ho nenabral vůbec nikdo. A rozhodně to si Jenže mohl trefit ještě líp, ale zaplať mám, že Filip Nguyen si připisuje nějaký jaký polotěžký zákrok. Havlík. Trávník. Kalabiška. Jenom to tady zahučelo. Po 18 minutách, musím říci, ve hře se mi Slovácko líbí, ale ty dvě velké šance měl zatím soupeř a ta finální fáze tam na tom musí ještě Slovácko zapracovat. Ano, ale Kalabiška, líbí se mi, vůbec si to nekomplikuje, má tady prostor, ale jak se dostane k možnosti centrovat, tak okamžitě centruje už nějaký třetí, čtvrtý centr. A je to jenom o tom dobře to trefit a dobrý náběh útočníků. Tak snad tenhle roh vyjde lépe než ten předchozí z druhé strany, když ho znovu bude nakrátko. Trávník, Havlík. Teď už musí Havlík improvizovat, rychle dostat balon do 16. Škoda. Druhý promrhaný roh. Petr Žela. Odvážně si to namířil. Ale tentokrát po kontaktu s Bjerstrémem se faul nepískal. On to možná malinký faul byl, ale Milan Petržela to už tak trošku adresoval dopředu, že půjde si vlastně do kličky a zkusí jít na faul a rozhodčí to nechal být. Kalabiška zatím hraje velmi sebevědomně na své levé straně. Sice je psaný jako levý obránce, ale řekl bych, že spíše hraje takové falešné levé křídlo. Nguyen jde daleko z branky a raději z první nakopává na Kalabišku. Gidety. Škoda, že ho Trávník dohrál.
po té, co nepřesně Gidetti přihrával. Dalo se to písknout. Lustig. Znovu ta přihrávka na Husejna nebyla vůbec jednoduchá. Škoda, že Mihálik nesklepnul přesně na trávníka. Ani tato rozehrávka Kadlece nebyla stoprocentní. Stefanelli. Vlevo se mu nabíhá Bjerström. Ta byla tak skrytá ta přihrávka, že o ní nikdo nevěděl. Ale trošku škoda, že Holzer to nenakopnul dopředu, že třeba šlo jít do nějakého breaku. Kadlec a Kalabiška znovu hodně nahoře. I Kadlec podporuje ofenzívu. Petr Žela. Kalabiška. U odraženého míče Michal Kadlec. Petr Žela. Kadlec už se vrací nazpátek do obrany, kde za něj zaskakoval Daníček. Trávník. Petr Žela. Dobře ten balon netrefil, ale Slovácko zůstává kolem velkého vápna. Bohužel Holzerovi tahle ta patička nevyšla. Tohle je škoda. Ani další pokus o patičku nebyl šťastný. Gidetti. Kalabiška protáhnul krok a v pohodě balon odehrál před ringem. Ale dá se ze strany Slováčka, když zmáčknou AIK, tak když rychle vyměňují balon, dostanou to do strany. Je potřeba jenom dát tam kvalitnější centr. Z jedné strany Reinberg, z druhé strany Kalabiška. Hráčů ve vápně je dost. Mihálik zatlačil na Papajanopulose. A je z toho pauza napití. Když je už skoro půl osmé, tak opravdu ta teplota je enormní, takže rumunský rozhodčí zvolil variantu přerušit poločas pauzou na občerstvení. Tak viděli jsme to i včera v Azerbajdžánu, kde hrála Plzeň, tam asi to počasí bylo ještě horší, ale je to logický, když je takovýhle počasí, tam když je 30 stupňů, tak vlastně to umožňuje tenhle ten cool break a hráči to určitě ocení a trenéři taky, protože aspoň teď můžou předat nějaký pokyny svým hráčům. Viděli jsme Gidettiho, který na velké teplo je zvyklý, protože několik sezon strávil v Celtě Vigo nebo v Alavéši ve Španělsku. Více než trenér tam hovoří Sebastian Larsson. Přece jenom i pro kouče je to dost složité, nemá za sebou takovou dráhu jako hráč a pokud vám přijde do kádru takovýhle player, který má na svém kontě přes toho zápasu za reprezentaci, tak někdy je to složité se prostě nějakým způsobem dostat ke slovu. Ne, tak je to jasný, ale zas na druhou stranu Larsson určitě v nějaký shodě s trenérem moc dobře ví, kam může zajít, kam ho trenér pustí a oba dva ví, proč to dělají, protože samozřejmě, kdyby to mělo přerůstat trenérovi přes hlavu, což občas se stává, nebo potom v pozdějším věku ty problémy jak vznikají, tak pak už samozřejmě vzniká problém v šatně. Navíc ještě trenér Břelak není moc tak starší. Věkově odskočený, je mu 43. No je to pátý dvojzápas AIK Stockholm proti některému z českých týmů. Jenom jednou AIK postoupilo dál. Havlík. Balon do chumlu hráčů. Siženče odlavičkovala na velké vápno. Ale i z toho postavení AIK je evidentní, že úplně dopředu se nějak nežene. Samozřejmě kontry, to určitě využít budou chtít, ale když jsem se bavil se švédskými novináři, tak právě Břelak
je spíše takový konzervativní trenér, který sází na defenzívu. Asi i proto za těch 18 ligových kol jejich nejlepší střelec dal 4 góly a výkony AIK prostě jsou, řekněme, takové průměrné, byť je to velkoklub s obrovskou diváckou podporou, ale tak přece jenom Slovácko i vzhledem k tomu, v jaké fazóně v posledních měsících je, tak i podle třeba sázkových kurzů je v tomhle zápase favoritem. Kde ty? Byla těžká přihrávka, kterou přečetl Daníček. Hussein. Ring. Lustig. Kde ty? No a Lustig nemůže pochopit, že rozhodčí neodpískal faul na jeho osobu. No, já si myslím, že to nebylo zase nic hroznýho. Se podíváme. No, tak přidržení tam bylo. Na druhou stranu, ta lehký faul byly na Milana Petrželu na druhé straně, tak myslím si, že je to férový. No, Lustig, další z těch zkušených, 35 let, strávil 8 let v Celticu Glasgow. Asi trošku i z pohledu toho zkušenějšího hráče je zvyklý z toho, že takovýhle faulík se mu ve Švédsku píská. Havlík úplně dobře nedosáhnul, takže Slovácko musí začínat od stoperů. Dobrá utažená přihrávka na pravé křídlo a Mihálik mohl poprvé zakončovat, bohužel se úplně rychle nezorientoval, aby ten míč napálil přímo na bránu. Já myslím si, že Mihálik si myslel, že před ním někdo tečne balón z obránců AIK. Teď to uvidíme. Tady to uvidíme. Myslel si, že prostě někdo ten balón před ním tečuje a nezorientoval se úplně ideálně. Tři hráči Slovácka na Larsona, znamená, že míče je Holzer a dnešní jubilant má narozeniny, může přihrát na gól. To se stalo, Slovácko na 1-0 a Holzer, ten nejzkušenější Milánek Petržel. Krásná akce, uvidíte, jak Holzer to vyhodnotil úplně ideálně, protože Petržela tam byl v brutálním oslabení, podle mě třeba 1-4 nebo 1-5 obránců. Holzer ho přesně našel a my jsme ještě seděli v krásném úhlu, že jsme to viděli, že Milan Petržela to trefil hezky po zemi, nechytatelně na zadní tyč. Teď uvidíme přesně hráče AIK, jak se vrací, Holzer hlava nahoru, Petržela si počká do té druhé, spíš až třetí vlny a trefuje to nádherně na zadní tyč. Dobrá nahrávka od Holzera. Ano, jak jsem říkal, dneska 27. narozeniny, k tomu asistence, byť doposava nebyl tak výrazný, no a Milan Petržela. I to jsou zkušenosti, zachovat klid levou nohou, kterou třeba nemá tak silnou, uklidil to nádherně. Ale spíše Mihálik dobře to strhnul na první tyč, navázal na sebe až tři hráče, což bylo docela dost. A Petržela vlastně nám vypil úplně sám, takže jako velká chyba bránících hráčů, ale na druhou stranu chytrost, jak Holcera, tak Petrželi 1-0. No a když se říká, kupujete 35-letého, 37-letého hráče, říkáte si, on už je starý. No a pak vám to takhle splatí na skonku 40. Ne, Milánek není starý, ten ještě bude běhat tady nějaký rok. Nguyen. Kalabiška. Trávník. Kalabiška. Ještě stihnul míč posunout Daníčkovi. Slovácko mělo jasný cíl z tohohle zápasu zvítězit, protože za týden ta odveta bude hodně složitá, vytvořit si dobrou výchozí pozici a tenhle ten gól je moc důležitý. A snad, jak sami slyšíte,
to si při diváci nezůstane u jednoho. Ale dobrá reakce, dali gól a cítí, že jsou lepší, že AIK spíš brání v bloku, tak hned to do nich pustit znovu. Viděli jsme tam teď několik koordinačních výpadků, ať už v běhu, nebo i teď přihrávka nebyla úplně taková, jakou jsme zvyklí od Michala Kadlece. Výběrem sestavy určitě Martin Svědík vsadil prostě na zkušenost, na ty, kterým věří. Kalabiška, škoda, teď ta zpětná přihrávka úplně nevyšla. Chtěl jsem jenom dopovědět, že třeba na lavičce zůstal velmi dobře vypadající Iráčan Dosky, který hrál hodně sebevědomě proti Fenerbahče. Ale trenér prostě chtěl mít v sestavě Kalabišku, Reinberka, Petrželu. A na Slovácku tady hodně sází na takové to zdravé srdce a soudržnou partu. Tak snad i v dalším průběhu to bude platit. A dnešní večer bude jeden z těch, kteří si fanoušci Slovácka užijí. Havlík. Hofmann. Daníček. Kadlec a teď už vyráží napadat ve trojici. Hráči AIK celkem jednoduše se domácí dostali dopředu. Kalabiška. Tohle bohužel nevyšlo, ale je jasný koncept při zakládání útoku. Jak Kalabiška, tak Reinberg jsou hodně vysoko. Stoperům se zatáhne jeden střední záložník a zatím to docela funguje. Funguje to, protože AIK to nebrání vůbec dobře. Oni jdou třeba ve třech, ve čtyřech jdou napadnout, ale pak nechají obrovskou díru uprostřed hřiště. A tam je právě potom možnost pro odskočení buď to Trávníka, nebo Daníčka, nebo Kalabišky a dá se ten blok lehce překonat jednou přihrávkou. Kolik krátkých přihrávek po zemi uprostřed hřiště. AIK pokračuje dál. Tohle souhře. Lustig. Sijenže. Hussein. Rink. A Jary. Úplně volný Lustig. Odcentroval a ještě, že Kadlec má dostatečný počet centimetrů, protože za ním se už rechtoval hlavičce Ring. Lustink, ale těžký balón a hezký centr, ten balón skákal. Trefil ideálně, naštěstí Michal Kadlec byl na svém místě. Larsson obstará i dlouhé vhazování. Dobře Kalabiška, ještě Petržela. Faulovaný uvnitř pokutového území. Dokázal si balon zpracovat, leckdo by se asi snažil ho z první někam napálit. Co možná i Milan Petržela trošku bál, aby zběsile někde třeba netrefil balona, netrefil Larssona. Teď už je Petržela na levém křídle. Zkusí to. Bude centrovat ještě. Vzadu. Tam číhal Petr Reinberg. Ale ten balón neměl jít od Reinberka. To neměla být střela. Spíš to vracel na Mihálika nebo na nějaký nabíhající hráče. A teď protestují, že ten míč brankář Nordfeld posunul. A posunul. On tam pak Mihálikovi vysvětloval, že ne. Že to bylo za bránou, říkal. No, spíš ne.
ale dneska rohy stejně Slovácku nejdou, tak snad udeří z jiné situace. Mihálik, Krávník, a dopředu sprintuje Holzer. Nordfeld zůstal v brance, dobře to vyhodnotil. Hussein už 3 roky patří do základní sestavy, vlastně od 19 let. Prý na něj jsou nabídky z klubů z Evropy. Zatím ho AIK neprodalo, ale patří mezi ty největší talenty. Dále dneska hraje 18-letý Ajary, ten tolik není vidět, 20-letý Ring. Ale je dobře, že více můžeme hovořit o hráčích Slovácka, kteří působí dominantním dojmem, ale takovéhle chyby ty se samozřejmě nevyplácejí. Marek Havlík dlouho váhal, co s balonem udělat, a málem z toho byla kardinální chyba. Kadlec. Petr Žela. Kalabiška, ale už to měl složité, takže Sženže. Ring. Pozičně velmi dobře Kadlec. Mihálik krátkou, rychlou stahovačkou obelstil Sženžeho. Kalabiška a rychle přenáší doprava. Tam je volněj. Reinberg. Také Hofmann upaluje dopředu. Je pravda, že obzvlášť dneska působí ta sestava Slovácka hodně elasticky, prolínají se různě řady i stopeři zaútočí. Stanislav Hofmann, který dostal v Istanbulu červenou kartu a navíc pak se ještě zranil v ligovém zápase, už je fit a pomáhá také při útočení. Stefanelli, výborně, už se bral míč Havlík. Reinberg, Mihálik, ještě Petr Žela, Kalabiška, položil si všechny na zem a ještě hledal Milana Petrželu, to už bylo příliš. To už bylo moc. Každopádně krásný odběry, krásný pressing hráčů Slovácka, ať to byl jeden, druhý, třetí, to je úplně jedno. Krásná akce, teď Kalabiška ví, že ta klička jedna už byla navíc. Pravdou je, že pokud se míč dostane do vápna, tak je tam hodně bránících fotbalistů, dost zblokovaných střel. On to už Kalabiška měl tak trošku pod nohou. Tady to je krásná klička, vypadá to, že hned pravou palit, když to vidíte, on to úplně na pravou neměl ani na levou, měl to takový spíš na bodlo, ale tam už bylo jasný, že když bude přihrát Milanovi Petrželovi, ať stál dobře, tak prostě bude pod velkým tlakem. Ale asi všichni cítíme, že by to chtělo přidat druhou branku. Ring. Tam si ho sice Trávník s Kalabiškou vzali do parády, ale Ring pokračuje dál, už je ve střelecké pozici. Dobrá individuální akce, ještě že mu to zakončení úplně nevyšlo. Kadlec se mu tak nějak nabídnul prostředek, nevím, jestli mu problesklo hlavou, že Ring je pravák. Ale po delší době znovu nebezpečný kontr švédského celku. Sženže, Larsson. No ale tím, že hráči AIK opravdu jsou nějaké ty 3-4 metry blíže ke své brance než hráči Slovácka, tak pak ty odražené míče často končí na kopačkách domácích borců. Šest minut do konce prvního poločasu, myslím si, že zatím Martin Svědík může být docela spokojen, byť některá ty okénka vzadu tam jistě byla.
Ale dnes je samozřejmě primárně důležitý výsledek. Ale pozor na ty breaky, ač hráči AIK nevypadají, že by někde se pouštěli do nějakého velkého tlaku, tak breaky mají pořád nebezpečně a individuality v týmu AIK jsou. Daníček. Mihálik faulovaný s Ženžem. A tohle je v pořádku, to je dobrá práce od Ondry Mihálika, že tady neměl moc možností maximálně sklepnout na někoho, ale primárně bylo důležité udržet se u balónu a vybojovat faul, který vybojoval. Jsi mluvil o tom, že pro Mihálika by bylo fajn, kdyby zůstal v nějakém týmu déle, tak on, řekl bych, trochu doplácí na to, že jeho pozice není úplně stoprocentně daná, jestli je to hrotový útočník, krajní hráč, takže takhle se často bere jako takový ten borec, se kterým se tak nějak vylepí každá díra, která je potřeba. Je to pravda, já ho taky nevidím jako úplnýho hroťáka na pozici 9, kde hraje dneska. Spíš si myslím, že mu víc vyhovuje pod hrot, aby mohl jít do nějakého náběhu. Ale není to úplně klasický běc do útoku. Trávník. Reinberg. Havlík. Daníček. Marek Havlík, možná na něm trošku ta pauza vidět je, přece jenom to procento ztrát dneska je trochu vyšší než obvykle, ale on se nebojí hrát a to je samozřejmě důležité, že pořád to bere na sebe a stále je to hráč, který dokáže vykouzlit nádhernou finální přihrávku. Trávník a Reinberg. Dneska se mi líbí oba dva krajní hráči, nebudu říkat obránci, protože o tom si už mluvil jak Reinberg, tak Kalabiška. Nehrajou klasického obránce, ale vlastně mají celou tu lineu na té útoční pozici a hodně podporujou a vlastně tím přečíslujou tu obranu AIK. Takže by poprvé z rohu letěl míč přímo do ohně z kopačky Marka Havlíka. Řekl bych, že po těch dvou nezdarech možná Marek Havlík tuhle variantu zvolí. Je to tak, na přední tyč. Odražený balon končí u Trávníka. Havlík. Vzadu ještě Kadlec. Škoda. Pohlídaný Larssonem v souboji kapitánu, který pak naznačil rozhodčímu, že by bylo záhodno odpískat útočný faul. Ale dalo se to tam najít. Siženže přišel před půl rokem z kenského celku AFC Leopards. Výborně Kalabiška, byť se Horik snažil odstavit tělem, tak to Kalabiška ustál. Larsson, Lustig, Hussein. Ale Mihálek teď má čas balon zpracovat. Výborně, Havlík, vlevo Holzer, do vápna sprintuje Petr Žela a další. Petr Žela, gol, to není! Už jsem ho tam viděl. Ale teď to bylo zase krásně vidět, Holzer dostal balon, mimochodem Mihálik to udělal výborně, tento celý rozjel, Holzer krásný náběh a Petr Žela zase, nevím, jestli budeme mít možnost to vidět, tady vidíme až to finále, ale ten balon Petr Žela tam šel nádherně a šel hlavně v plné rychlosti, tohle už nechytíte, tady to vidíte, ještě trošku se na něj obrana vykašlala, tady šlo jenom o tom, to trefy do brány, chybilo strašně málo a byl by zase krásný gól. No byl by to krásný kopírák Holzer asistence, Petr Žela gól. Zatím si musíme nechat zajít chuť. Havlík znovu spíše do té přední zóny. Míč spadnul Papayannopoulosovi někam nahoru. Tě fanoušci by chtěli ruku, ale pokračuje se Kadlec. Trávník.
držela. Reinberg. Kalabiška ještě tam Mihálik vzadu číhal. Škoda, teď ten závěr poločasu, ten druhý gol by tam seděl. Je to škoda, pro Kalabišku ta hlava nebyla úplně jednoduchá. Ale kdyby Kalabiška, tu už by se možná chtěli hodně, mířil na zadní na Mihálika, který tam nabíhal, tak byš tak dobil do prázdné brány. Nicméně krásný tlak v posledních minutách. Tady Papainopoulos, možná mu to trefilo ruku, ale ta byla úplně přilepená u těla, takže tady v pořádku. Jednu minutku přidá hlavní rozhodčí. Úplně vzorově hozený auto Lustiga, Stefanelli, pozor Husajna, výtečně Milan Petržela se vrátil, nabral Husajna. Daníček, Petržela, tohle ale byla ruka evidentní a viditelná. Možná i viděl na žlutou kartu. Sudí Šalamounsky ukončil první poločas bez žlutého varování. Slovácko vede 1-0. Mohlo to být i víc. Na druhou stranu musíme říci, že i AIK mělo své šance. Třeba v úvodu, jak nedosáhnul Stefanel na tu přihrávku Gidetyho. Ale ve hře se mi Slovácko líbí a domácí přízivci zatím oceňují výkon Slovácka. A věříme, že v podobných intencích se bude odvíjet i druhá půle. Připraven máme i poločasový program přímo tady odsud ze stadionu. Kolega Tomáš Lachman se už na něj chystá, ale ještě před ním projdeme statistiky. Na branku střely 1-1. Milan Petržela trefil navíc ještě břevno. To se ale počítá jako střela mimo, protože to prostě gólem skončit nemůže, pokud se to odrazí od břevna ven. Držený míče 60-40. Zatím Slovácko rozehrálo tuhletu partii velmi dobře. Trenér Martin Svědík potřeboval posílit útočnou sestavu a tak Slovácko získalo last minute posilu z Plzně 25-letého útočníka Ondřeje Mihálika. Ten dnes hraje v základní sestavě a tady je jeho vizitka. Ani 4 góly a 5 asistencí v přípravě nepřesvědčili trenéra Plzně Michala Bílka, aby ve svých plánech na sezonu počítal s 25-letým rodákem z Jablonce Ondřejem Mihálikem. Ten si tak musel hledat nové angažmá. Teď si myslím, že už to ve mně nějak extra nedříme. Těch 14 dní nebo týden a půl, co vlastně jsem měl tu informaci a kdy jsem jenom trénoval z Plzní, tak samozřejmě jsem ty emoce, nebo byl jsem plný těch emocí. Spíš jsem byl z toho hodně smutný a překvapený, že to vlastně po té přípravě úplně nevyšlo, ale nejsem úplně typ člověka, který by se na nějaký takovýhle špatný věci hodně upínal a já jsem se rychle koukal dopředu. Jeho další fotbalové kroky tak zamířili na stadion Miroslava Valenty, kde podepsal smlouvu na 3 roky. Pomohlo mi to hodně. Trenér Svědík mi vlastně volal hnedka ten první den, kdy se dozvěděl, že bych mohl být nějak k mání a že by se ten přestup mohl zrealizovat. A určitě to bylo jeden z těch hlavních kritérií, proč jsem se rozhodl pro to, že půjdu do Slovácka. Výhodou skoro 190 cm vysokého hráče je poměrně velká univerzálnost. Ta pozice může být na hrotovém útočníku, může to být na pozici podhrotového nebo na pozici druhého útočníka, jako vlastně bylo teďka v Českých Budějovicích, kdy jsem nastoupil s Liborem Kozákem a v některých zápasech, když ten je různá za vhodný, tak spoustu zápasů jsem odehrál vlastně i z křídelních prostorů. Mihálik prošel Plzní, tedy dříve provinčním klubem, který se ale poslední roky pevně usadil v top trojce České ligy. Také Slovácko stoupá postupně vzhůru a Viktoria tak může být zajímavým příkladem. Určitě by si to tady zasloužilo. Myslím si, že sem chodí na Českou ligu, sem chodí spoustu diváků a že tady ta atmosféra je vždycky dobrá, takže si myslím, že Liga mistrů by si tady slušela.
Liga mistrů, to je ještě asi hodně vzdálený sen, ale Evropská konferenční liga možná tak nereálná není. To ví i Miroslav Kadlec, který stojí vedle mě a nejenom, že se přišel podívat na svého syna, ale samozřejmě na celé Slovácko proti AIK. Jaký byl první poločas? Tak podle mého názoru jsme viděli velmi, velmi dobrý první poločas ze strany Slovácka. Po takové úvodní 15-20 minutovce, kdy byli kluci, dá se říct, opravdu nervózní, což se dá pochopit. Nikdo tady tu playoff nehrál z těch mladších kluků, takže to byla, ta nervozita tam byla znát, ale potom prostě opravdu byly tam dvě, tři opravdu krásné šance a jenom škoda, že ten výsledek není o jeden gól minimálně vyšší. Slovácko, řekněme fotbalovou terminologií, zadrbalo dva rohy, ale na druhou stranu ty akce ze hry, ze stran, především tady od nás, zleva, ty byly skvělé, samozřejmě to vedlo ke gólu Milana Petrželi a pak taky k břevnu, ale celkově se mi zdá, že Slovácko se snaží posílat okamžitě balon před branku, je to dobře? Tak určitě v každém případě vidíme, že prostě hráči Stockholmu mají určitě velký problém s tím počasím, jaké tady extrémně panuje, takže hráči Slovácka mají více ze hry a po té první čtvrthodince, kdy se trošku opravdu osmělili a nebojí se hrát, podrží balón, tak se dostávají do slibných šancí. Viděl jste zatím vlastně všechny tři pohárové utkání Slovácka, jak z Fenerbahce, tak toto, a jak hodnotíte ten poločas třeba s ohledem na to, co se dělo proti Fenerbahce? Tak musím říct, že samozřejmě tento poločas je úplně o něčem jiném, protože i ten soupeř je úplně jiný. Jo? To Fenerbahce, co se týče kvalitou, to musím říct, že opravdu mě velice překvapili a to byl soupeř prostě úplně někde jinde. Jako. Takže to bylo opravdu těžké utkání pro naše hráče a ta zkušenost, doufám, že ta zkušenost jim pomůže, prostě, aby v tomhle dvojzápase uspěli. Miroslav Kadlec bydlí tady asi kilometr od stadionu, takže přesně ví, co se teď v Hradišti děje. Co působí slovo fotbal a Slovácko vlastně mezi lidmi? Jak pozitivní emoce teď vnímáte ve městě? Tak je to určitě svátek, už několikátý svátek po sobě pro celý region, hlavně pro hráče, samozřejmě pro diváky. Kdyby před dvoumi lety někdo řekl, že budeme hrát tady tyhle zápasy, jak vítěz poháru se Spartou, tak prostě tady z Fenerbahce, AIK Stockholm, nikdo by mu nevěřil. Takže pro celý region je to opravdu velký svátek, jenom mě trošku mrzí, že není více diváků, že se to neblíží vyprodáno. Já si myslím, že je samozřejmě spousta dovolených a někteří ani prostě neví, jak důležitý zápas asi dneska hraje. My tady samozřejmě budeme držet palce Slovácku, aby zvítězilo. Vám poděkuji, ale určitě i vás bude zajímat, jak vypadá zápas pražské Slávie, která tedy nastoupila v Čenstochové proti místnímu klubu Rakův. Tak ten zápas nakonec pro Slávii nedopadl úplně dobře, prohrála 1-2. První gól střelil Španěl López ještě v prvním poločase. Čase. Ve druhé půli pak dal na 1-1 Tomáš Holeš, vypadalo to mnohem líp, ale nakonec se ještě trefil Chorvat Tudor, takže Slávia nakonec prohrála v Čenstochové s Rakovem 1-2. Vracíme se na stadion Slovácka, které velmi dobře vstoupilo do dvojutkání s AIK Stockholm. Po první půli prvního zápasu je to 1-0. Viděli jsme i záběry z Polska, kde Slavia prohrála 1-2. Tam to tak slavné zatím tedy není v půlce jejího dvojzápasu, ale tady ta radostnější chvilka. Souhra Holcera a Milana Petrželi, který krásně uklidil míč k tyči. Pak si to oba dva zopakovali s tím rozdílem, že Milanovi Petrželovi chyběl kousíček, aby to své brankové skóre ještě zvýraznil. První poločas v podání Slovácka velmi dobrý, velmi sympatický, směrem dopředu v pořádku, vzadu tam byly nějaký malý skulinky, ale určitě Slovácko může být spíš smutný, že to není, že nevedou větším rozdílem než 1-0. Šance tam určitě byly, jen doufíme, že v druhém poločase k tomu přistoupí hráči Slovácka stejně jako v tom prvním, protože byl velice sympatický. Zatím na trávníku pouze hráči AIK a já už tady vidím jedno střídání. Do hry půjde João Mendes. Což je krajní hráč, takový pravý halfback.
který by měl tedy pomoci sestavě AIK. Nahrazuje mladého Keniana Sijenjeho, který hrál uprostřed obrany, takže možná dojde i nějaké změně v rozestavění. Asi budou hrát s Lustigem uprostřed a Mendes bude hrát na pravém kraji. Ale myslím si, že pro nás jako pro české fanoušky bude podstatnější, zda Slovácko vydrží hrát tak, jakou doposavat, s tím entuziasmem, tak, jak jsme na něj zvyklí z těch, řekněme, posledních dvou let, kdy soubor Martina Svědíka skončil schodně na čtvrtém místě v lize a navrch vyhrál před několika měsíci finále MOL Cupu. Takže ze Slovácka, tedy celku, který patřil mezi tradiční celky nejvyšší soutěže, se stal tým, se kterým musíme počítat jako s jakousi štikou české Fortuna ligy a navíc jako s týmem, který se snaží probojovat do skupinové fáze evropského poháru. Papayanopoulos. Lustig. Hussein. Takový nákop na zdař Bůh od Sotiria Papayanopoulose. Už byl pod tlakem od Ondry Mihálika, neměl moc možností. Kadlec. Daníček. Hussein tak nějak tušil, že by tam mohl být Bjernström, což se nakonec stalo. Sice on zastavil Reinberga, ale Daníček zaskočil za svého kolegu. Hussein. Papayanopoulos. Aut. Bjernström už byl s míčem v autu. Nejdříve tady hostoval z Liberce a Slovácko ho po dobrých zkušenostech koupilo na tvrdo. Ring. Mendes. Nordfeld přesně našel Stefanelliho. Dvě minuty druhého poločasu zatím patří hostům, ale tahle křížná přihrávka už je nepřesná a snad něco vyprodukují také domácí. Petr Žela. Hoffmann. Strašně těžký a škoda, že zatím Slovácko to řeší v druhém poločase všechno dlouhým balónem, protože tam je většinou samocený Mihálik. Doplňovaný hráči v jiném dresu. Ale Holzer teď má čas i prostor něco vymyslet. Trávník, ještě Petr Žela, Milan Petr Žela! No, šla pěkně. Mohli jsme skoro hovořit o něm jako autorovi hat-triku, protože je to jeho třetí zakončení. Jednou gól, jednou břevno a jednou to takhle svištělo těsně nad. Pěkná střela i z pěkný pozice zase to byla, no, ještě Trávník se do toho zapojil, ale jinak to měl prsty i Holzer opět. Je evidentní, že Milan Petr Žela za ty stovky zápasů, které odehrál, moc dobře ví, kdy třeba malinko vypustit, ale kdy to naplno naprat dopředu, tak aby nechybělo u nějaké ofenzivní šance. No a hlavně je na něm hrozně vidět, už to bylo i s Fenerbahce, že prostě tu zkušenost má, není nějaký ustrašený a ono to pak přenáší tady ty pozitiva na další hráče ve svým týmu. Kalabiška. A že by zase Milan Petr Žela
škoda, že to zpracování mu uteklo od nohy. Holzer, Havlík. Ale tohle je dobře, potřeba zavřít hráče AIK, aby byli pořád pod tlakem. Kadlec pomáhá, no a po Milanu Petrželovi tam sáhnul naprosto evidentně. Já jsem přesvědčený, že zatažení tam bylo. Neříkám, že to byl nějaký strašný faul, ale uvidíte, jak tady odsud to vypadalo, že jasný zatažení za adres tam bylo. Byl to mladý Ajary. Škoda, že tady není VAR, protože video sudí samozřejmě by tuto situaci zkoumal a je jasné, že něco třeba unikne hlavnímu na trávníku, ale v opakovaných záběrech se ten faul dost často najde a pokud se za malou chvilku na ten opakovaný záběr podíváme, tak asi tam to zatažení určitě uvidíme. Trávník. Havlík. Mihálík bude krátký na tuto přihrávku, ale ještě se snažil zabojovat. Zatím všeho důležitého z pohledu Slovácka Milan Petržela. No a tady se napnulo triko, tady taxativně se penalta píska dala. Samozřejmě Milan tomu pomohl, to ne, že ne. Já neřeknu dala, ale tady v dnešním trendu, co vídáme, tak se penalta pískat měla. Reinberg. Petržela. Hodně namlsán, vymýšlel složitou přihrávku Stefanelli. To nemělo šanci. Oni byli nejlepším střelcem AIK, dal 12 gólů. Je to už druhé období, kdy ten Argentinec působí ve švédském AIK Stockholm. Do hry se vrací Hoffman, který si tam malinko pochroumal kotník. Bjernström. Papagiannopoulos. Mám pocit, že když Slovácko trošku zaleze a AIK má kombinovat, tak nějakým postupným útokem se strašně těžko dostávají do obrany Slovácka. Vidíme to i teď. Doufám, že to nezakřiknu a je mi to hodně myhlé říkat, ale zatím v tomhle zápase prostě hráči Slovácka mají i vyšší individuální kvalitu než fotbalisté AIK. Reinberg. On chtěl to prostrčit rovnou na Mihálika, ale to byla hrozně těžká přihrávka, protože už byl pod tlakem od Husejna. Dobře sehrané. S kusem štěstí, ale i to přeje připraveným. Kalabiška, Holzer. Na chvilku zaváhal a pak už musel jít do souboje, který vyhodnotil rozhodčí jako faul hráče Slovácka. Ale krásný přenesení, všechno to bylo z prvního dotyku. Holzer teď už se dostal trošku do nevýhodné pozice. Samozřejmě takovýhle faul se píská na téhle úrovni, když vlastně trefíte toho bránícího hráče ve vápně. No. Váhání a nakonec Milan Petržela rozmyslel si tu střelu do poloopuštěné branky. Havlík. Dobrá! A podívejte, jak Nordfelda pálila. Trošku jsem se divil, že Milan Petržela to nepřečet dřív, protože ty nejasnosti v obraně, respektive stopéra a golmana AIK byly vidět už tady od nás komentátorského stanoviště. Tato střela krásná. Golman Nordfeld mi nepřijde vůbec jistý.
trošku váhavějším vstupu Slovácka do druhé půle se domácí znovu dostávají do zaběhnutých kolejí a to je dobře. Havlík. Ještě Holzer může si zpracovat, ale bojí, řekněme, jakou jistotu. Petr Žela. To je škoda. Dobře to dopadlo. Rychlý break z toho není. Tak kdo bude vazovat? Reinberg nebo Kadlec? Nakonec je to Petr Reinberg. Daníček. Hoffmann. Havlík. Těžká přihrávka pro Kadlece. Hussein. Stefanelli. Vypálil! No a šlak té levé tyči. Nguyenův těžký zákrok. Tak viděli jsme na obou stranách dvě pěkné střely ze střední vzdálenosti. Ale zatímco zákrok Nordfelda byl takový nejistý, tak Nguyen se musel pořádně protáhnout. To ano a ještě dobře Filip Nguyen, že to vyrazil vlastně do strany, protože kdyby to vyrazil před sebe, tak tam dobíhal, myslím Gidetti. Mihálik. Petr Žela. Havlík. Reinberg. Přihrávky, ale hned se hráči Slovácka snaží o depressing. Daníček. Tam číhá Petr Žela a také Kalabiška, který nakonec zakončoval. A tohle je strašná škoda, protože to chování hráčů Slovácka je super. I když jim nevíde nějaký útok, nebo tak jdou hned do toho depressingu, ty jsi to zmiňoval. Krásně získaný balon Daníčkem i krásný centr. Ideální náběh vlastně Kalabišky, ale je potřeba to tlačit dolů a těch šancí nebo těch náznaků už tam je hrozně moc a často se nám to potom vymstí, když tohle neproměníte. Já počítám nějakou třetí, čtvrtou situaci, kdy Slovácko mohl střelit. Naprosto neviditelného Jasina Ajariho, který v posledním dvou zápasech dal dva góly, vystřídal irský fotbalista Zakary Elbouzedi. Ty. Probíjí se po pravé straně a nakonec se s asistentem domluvil na tom, že tam zasáhnul Kadlec rukou. Kalabiška to byl. Ty rovnou reklamoval ruku, i když mohl pokračovat a jít do centru. Standardku Larsson, Daníček pouze k Stefanelimu. Tam se vyjde. No ale pozor, ta standardka byla zahraná dobře. Tam jenom o to, jestli to trefí hráči Slovácka nebo AIK. To je přesně prostor, kam gólman se nemůže dostat, protože před sebou má 10 hráčů. Stefanelli. Ring vrací Mendesovi. Hussein. Daníček.
Kubíček. Trávník. Mihálik by u míče mohl být jako první. Škoda, že se trochu i bál možná toho souboje s Papajanopoulosem. No, měl víc možností, myslel si, že ten balon si bude moct ještě převzít. Možná kdyby šel na střelu bodlem, což samozřejmě není úplně jednoduchý, tak by to asi bylo efektivnější. Ještě 60. minuta, jsem zvědavý, kolik dnes vydrží Marek Havlík, zda zvládne celý zápas, nebo ho bude trenér stahovat v té poslední půl hodince. Hosté střídali dvakrát, domácí trenér Martin Světík do toho zatím nesáhnul, když i on má na lavičce zajímavé alternativy. Bjernström, Larsson, Hussein, Papajanopoulos, nepřesná rozehrávka, Havlík, Trávník. A znovu Kalabiška se nabízí, ale Trávník kombinuje s Havlíkem. Tam to není na střelu, takže znovu obehrávačka kolem. Petr Žela na zadní tyči. Řekněme čtvrté zakončení, i když takové nepovedené, ta střela se spíše tak nějak vykutálela, než že by ohrozila brankáře Nordfelda. Stále se hraje, oba souboje rozhodčí pustil, ale hlavně ten zákrok na Trávníka byl dost ošemetný. Ale to utkání se hraje docela v dobrém tempu, nahoru dolů. Hráči běhají docela dost dobrý bazény, tady plavou, jak jedni, tak druhý. Mendes. Stefanelli není v offsideu. No, trošku emoce na rozhodčího, že nepísnul ten faul, ale na Trávníka, ale já si myslím, že když to bude nechal rozhodčí takhle na obě strany, tak jako to nikomu vadit nebude. Kadlec si asi křiknul více než Hoffman, ale měl to příhodněji proti sobě, takže si pomohl s brankářem Gujenem, který by také určitě už potřeboval čisté konto. V posledním ligovém zápase inkasoval dvakrát, z toho okolností také AIK v lize hrálo 2-2, jako Slovácko v Českých Budějovicích. Holzer to měl na dlouhou nohu, ale zmatky v obraně AIK. Reinberg. Havlík. Havlík zkusil takový střílený centr, bohužel branku netrefil a Mihálika taky ne. Ale přesně tak, Havlík to myslel, že to vlastně dá nějaký střílený centr, takovou polostřelou, polocentr, hlavně aby to trefilo bránu, to se mu bohužel nepovedlo. Ale jsem přesvědčený o tom, že úplně dobře nefunguje ta obrana s golmanem AIK. A vidím to jako možnost využít ke střelení druhé branky. Hoffman. Gujen se vybírá levou stranu, nebo spíše prostředek nakonec, to je Petr Žela. Reinberg. Teď Milan Petr Žela operuje uprostřed hřiště. Že míč propadnul, aniž by ho Kalabiška nějak výrazně zasáhnul. Taky mladý klučina, 19 let. Joe Mendes. Petr Žela. Trávník. A Reinberg. Přes Hoffmana na levou stranu Michal Kadlec.
Trošku začínám přemýšlet, jestli by se nehodilo třeba útočník typu Libora Kozáka. Slovácko si vytváří teď tlak, docela lítají i centry ze strany. Výborně prodloužil Kalabiška a Michal Kadlec. Dobře zaseknul Holzer, ještě proti noze Havlíkovi. Holzer. To je škoda, že to nešlo trefit hned z první. Kalabiška, Kadlec. Teď to byla souhra leváků. Kalabiška, Kadlec, Holzer a také Havlík. Všechno jsou to leváci, ale bohužel Havlík tu střelu proti noze na tu svoji levou nedostal. Právě Libor Kozák, který zatím tady v pozici sedícího útočníka, takže se úplně nechystá jeho vstup na hřiště. Trávník. Havlík. Ještě míč přilíznul Kalabiška. Reinberg. Křížní pas, znovu oslovuje Havlíka, Kalabiška! No, teď ten tlak je velký a tohle ještě ubližuje vlastně hráč Majka, nejsou v pohodě, nejsou schopni podržet balón, strašně nám ubývají síly a Slovácko je na koni. Už v podstatě hráči Ajka ani nějak nepresujou, všichni jsou na své polovině. Jasné, že za týden to zase bude jiný zápas a chtělo by využít aktuální rozpoložení sil na trávníku. To znamená, že Slovácko je jasně lepší. Alespoň ještě jeden gól střelit. Ring, který se posunul na levou stranu, chtěl oslovit Albuzeriho. I ve druhém poločase rozhodčí posílá hráče k lavičkám se občerstvit, což by teoreticky asi více mělo svědčit hostům, kteří trošku otupí ten slovácký tlak. Na druhou stranu i fotbalisté Slovácka se mohou poradit, jak se dostat do svého dnešního soupeře. Tady zatím jediný střelec zápasu Milan Petržela, který měl i další pozice, ze kterých se dalo skórovat. Trefil břevno, jednu pálil těsně nad, párkrát se mu ta střela svezla po noze. Rozehrál se k hodně agilnímu výkonu. A já navážu na to, co jsi říkal před malou chvíli, že je hrozně vidět, že trenér Svědík má prostě tady tu jedenáctku a věří. Nechce do toho šahat moc, máme 68. minutu a Slovácko ještě nestřídalo. Kalabiška dneska taky velmi dobrý utkání, aktivní směrem dopředu. Nemá moc práce směrem dozadu, takže těch sil do ofenzivy má docela dost. Tady se díváme i na Veliče Šumulikovského, který vše konzultuje s trenérským štábem. Asi nějaké střídání přijde, to je jasné. Možná také na všechno nemají úplně stejný názor, ale to je naprosto běžné. Od toho je diskuze. Do ofenzívy zajímaví borci. Brantner, Siňavsky, ti dali góla. Oba dva schodně v lize v Českých Budějovicích. Mluvil si o Kozákovi, je tam Šašinka. Velmi dobře na krajích se prezentovali v minulých zápasech Dosky nebo Tomič. Možnosti tam jsou. Teď se k míčem může dostat Holzer, je to tak. Ale Papagenopoulos, fyzicky nadupanější hráč, si pak s Holzerem jednoduše poradil. Výborně Havlík. Dobře udržený. Petržela. Havlík zkusí.
Ne, ještě přihrával Holcerovi. No, na to, že 14 dní pořádně vlastně nemohl trénovat, tak dneska Marek Havlík opravdu stěžejní hráč. Velmi chytrá přihrávka. Myslím si, že Holcer tam trošičku už čekal, že bude Havlík střílet, tak ztratil ten pohyb. Kdyby pořád pokračoval v tom pohybu směrem dopředu, tak si myslím, že by nahrávku chytil. Bude to Vlasy Siniavsky, který jako první, řekněme, tradičně přijde na hřiště. Fotbalista, který na Slovácko doputoval z Karviné, a je to borec, který dokáže ofenzívu rozběhat, rozkumpovat. Výborně, Milan Petržela, výborně. Dneska ho to baví. Dolů jde Daniel Holzer. Přihrál na gól, to je ta nejsvětlejší chvilka. Šikovný fotbalista. Možná by člověk nehádal, že v lize už má na svém kontě přes 220 zápasů, ale prostě to utíká. I Daniel Holzer už, řekněme, není nejmladší. Tady mimochodem známá, velmi také zkušená faninka Slovácka, paní, která chystá třeba i do kabiny nějaké ty koláče. Velmi oblíbená to žena tady v Uherském Hradišti. Na hřišti už je tedy Siniavsky. Havlík je nízké, ale tím, že se do toho vložili hráči, tak zase tomu dali jinou trajektorii. Siniavsky, Kalabiška. Prostřed úplně volný Havlík, stavuje se k němu Stefanelli. Reinberg, Trávník, míč pro AIK. Ale tlak dobrý, dopředu se hráčům AIK nechce. Teď už nejsou ani na polovině v tom bloku, ale jsou o hodně níž. První žlutá karta zápasu dostává i Michal Trávník. Podíváme se, kdo šlápnu na Bjerstréma. Jo, to je karta, bohužel. Jeho druhá v předkolech, takže bude moci hrát odvetu. Stojí se za tři žluté karty. Mendes. Elbuzedy. Hussein. Bjernström. Siniavsky vyráží se spoluhráči, ale tentokrát to bylo AIK, které vykombinovalo hezko celou akci už je na ofenzivní polovině. Elbuzedy, Stefanelli, Gidetti vlevo, Ring. No, musíme trošku zvýšit hlas, protože to nebezpečí je velké. Offside, uf. Koukal jsem hned na pomezního rozhodčího, protože ta akce byla rozjetá výborně. On Kalabiška trošku vypadl z toho pressingu. Jo, možná teď i trenér Svědík tady jako trošku emoce, chápu ho. A po nějakých 10-15 krásných přihrávkách se AIK dostalo do této situace. Podíváme se, tady bude offside v tuhle chvíli. Je to tak? Naštěstí, protože to je přesně to, o čem mluvíme. Slovácko vypadá dobře, spoustu šancí, náznaků, těsných střel kolem branky, ale mohlo teď dostat. Trvá tedy stále to vedení Slovácka 1-0. Na hřiště přišel Nabil Bahoui, což je už zkušenější fotbalista, který se vrací po zranění, ale dokáže také dát gól. Pozor na něj. Stop
si na pozici podhrota. Reinberg. Petr Žila. Čech hrál na spoluhráče, ale zase rychlý break Elbuzedy. Larsson. Omiš si říká bahuj i kde ty. Samozřejmě, že AIK ucítilo šanci. V podstatě já to vidím jako jedinou šanci, že se dostanu do nějakého breaku. Myslím si, že teď už nemají úplně moc sil, ale před malou chvíli se tam dostali nějakou kombinací. Zhruba 20 minut do konce, pokud do toho započteme i nastavení, které předpokládáme, bude nějaké 4-minutové. Úplně nepochopená přihrávka Sinavského. Takže i na levého beka se musí zatáhnout Marek Havlík. A další občerstvení slovácké sestavy. Dvojice Kohut Šašinka. Dolů jde Trávník. A Mihálik. Také Ondřej Mihálik. Šašinka půjde na hrot, to je jasné. A Kohut se musí nějak porovnat v záložní řadě, ale je to také mladý kreativní hráč, místní odchovanec a že jich Slovácko má ve svém kádru opravdu dost. Ondřej Šašinka sice je odchovancem Baníku, ale docela se tady zabydlel při těch hostováních a cítí se tady, řekněme, možná ne úplně tak svázaný tím, že musí dávat góly, jako to bylo v některých sezónách, kdy na něj Baník sázel a jemu to úplně tolik nešlo. Petr Žela. Kohut. A gól! Vlasy Sinavský! Souhra střídajících a Kohut pravačkou, teď je to také levák, krásně narýsoval ten balón vnitřkem malého vápna a Estonec Vlasy Sinavský byl tam, kde měl být a Slovácko vede 2-0. A my oslavujeme Sinavského, já se vrátím ještě trošku dál. Milan Petržela udělal celou tu branku, vzal tady balón, udělal nějakých 30 metrů, tady už vidíme ten závěr. Geniální nahrávka. Možná do offsideu. Možná do offsideu, nicméně říkali jsme, VAR tady není, možná by byla předtím penalta. To je prostě otázka, branka platí, akce krásná. Slovácko vede 2-0. No je otázka, jestli kdybychom si ještě jednou rozfázovali tu přihrávku z té offsideové hrany, by to opravdu těsný offside nebyl. Každopádně gól je uznán, takže to vedení už se měnit nebude. Na druhou stranu, pokud to vezmeme z čistě fotbalového hlediska, tak Slovácko si za tu aktivitu určitě ten gól zasloužilo. Padlo to z téhle akce a myslím si, že fanoušky to tady až tak nemrzí. Pojďme se na to podívat, abychom měli potvrzení. Tak ještě Mendes tam vzadu byl, takže řekněme teď z tohohle pohledu bychom řekli, že asi regulární gól, což možná ten zásah cení ještě více.
Kadlec výtečně přehrál Gidetyho. Sinasky. Šašinka vrací na zpátek. Kalabiška. Bohužel Kohut si míč dal dále od nohy a pak fauloval. Další mumraj kolem laviček, je jasné, že nějací střídající borci ještě přijdou na plac. Larson. Kde ty ho ubránil tentokrát Hoffman. Mendes. Dobře ho nabral Šašinka. Sinasky. Důležitý udržet taky balony a co nejrychleji dopředu. Havlík počkal si na Kohuta do druhé vlny. Petržela. Šašinka, ještě je tam Reinberg. Reinberg. Gol. To už vypadá slibně. Už jsem chtěl říct, že ta nahrávka na Reinberka byla taková trošku alibistická, ale Reinberg to dobře nabral. Dostal se do hrozného úhlu, asi spíš nastřeloval někam na nabíhajícího hráče, ale trefil to mezi nohy Nordfelta. Proti švédskému celku Kronur by se dalo říci o betony do sítě. Další výborná akce, do které se zapojila půlka manšaftu. S kusem štěstí, ale prostě ten balon šel do nebezpečné zóny a Slovácko se dostává do noblesního vedení. Hlavně ten zápas se vyvíjí tak, že nemůžeme vůbec říct, že by tady byla nějaká náhoda. Prostě Slovácko zaslouženě vede 3-0 a já si troufám říct, že máme nějakých 10, 12, nevím, možná 15 minut do konce a když vidím hráče AIK, ty jsou už úplně bez dechu, tak proč nepřidat ještě jednu branku? Abych byl upřímný, před zápasem jsem měl malinko obavy o tom, v jaké formě Slovácko vstoupí do tohle zápasu. Přece jenom úvod sezóny nebyl takový, jako třeba konec té předchozí. Bylo to logické, po odchodu Jurečky, Sisílii, Sadilka a tak dále. Chvilku si to samozřejmě musí všechno sednout. Ale dnešní zápas je zatím nejlepší v novém ročníku a Slovácko zažívá další skvělý večer. Poté, co tady vyhrálo pohár nad Spartou, řekněme rozdílem třídy, tak rozdílem třídy zatím válcuje i slavného švédského soupeře. Hlavně můžeme v klidu odpovědět na otázku, která padla před zápasem několikrát. Jestli je výhoda hrát první utkání doma nebo venku, tak teď už si můžeme být jistí, že to výhoda je. Takhle, je výhoda hrát tady na Slovácku, protože Slovácko z posledních 10 zápasů tady vyhrálo 8, jenom dvakrát remizovalo. Prostě můj dům, můj hrad. A je to velmi, velmi dobrý krok k tomu, aby se tady na Slovácku hráli na podzim 3 velmi dobré zápasy ve skupině. Samozřejmě za týden odveta a ještě není konec ani dnes. Ale musím říci, že výkon před 2 lety, by člověk řekl ještě provinčního českého týmu, je na potlesk. Ahmed Fatah, který přišel na hřiště během toho, co se hráči Slovácka radovali ze 3. gólu. Larson, řekl bych nejméně povedená standardka od něj a snad to bude pokračovat i dál. Praporek zůstal dole a to byl útočný faul, jednoznačný. To bych řekl na žlutou kartu, protože tam už nebyla ani možnost hrát balon. Byl to Bahuj,
který se omlouvá, ale šel tam dost zbytečně do Nguyena, který už vlastně jenom tělem bránil ten míč, který mířil mimo hřiště. No, jasný. Zbytečný faul. I Bahuj se hned omlouval, protože tušil, že to trošku zavánělo žlutou kartou. No a taky si myslím, že moc dobře věděl, že tam Nguyen je a dal mu jasný loket. To mělo být za žluté varování. A já říkám z pozice, taky jsem udělal párkrát nějakou věc, takovouhle zápasy, to potom víte, že to chcete udělat. Takže pomluva fajn, ale ten čin trošku bych to nemyslel viděl. Milan Petržela. Jeden z těch, který si zaslouží velký aplaus. 39 stále není dost starý na to, aby v evropských pohárech dával góly, byl důležitým článkem. Teď si hlavně dobře odpočinu. Přepustil své místo Tomičovi a ještě přijde i Ráčan dosky místo Kalabišky. Také výborný výkon. Jemu je už 35, ale létal tam jako mladý Jura. No, vidět hlavně, že Kalabiška je asi i šťastný, že už je zase zpátky na pozici, kde je poslední roky zvyklý víc. A dneska ještě AIK mu umožnilo jít směrem dopředu, takže pro něj úplně ideální zápas a taky velmi dobrý výkon. Střídání AIK, kdy odešel Lustig a místo něj útočník Kimpioka. Jasné, že i tyhle ty změny odkrojí trochu toho času ze závěru. Ale doufám, že hráči Slovácka už nebudou jenom chtít dohrát ten konec a budou chtít tu velmi úspěšnou vítěznou vlnu podpořit třeba nějakou další zajímavou ofenzivní akcí. Já chci říct, že obrana AIK je úplně v rozkladu. Buď to hráči nemůžou, nebo takticky jsou úplně špatně. Veliče Šumulikovsky tam odchází s trenérem Martinem Svědíkem, který je tam kvůli něčemu hodně rozezlen. A hlavně, když už Veliče Šumulikovský taky trošku horká hlava uklidňuje trenéra Svědíka, tak už je to zajímavé. Havlík má místo, centruje Papayanopoulos, bohužel faulovaný Šašenkou. Tam byla přemíra snahy, ale souhlasím, Tomáši, dobře to čteš. Každý balon do 16 AIK prostě hoří, zavání to gólem. Hussein. Reinberg. Jenom teď možná trošku spekulace. Zdálo se mi, že Reinberg tam komunikoval s lavičkou, že už moc nemůže, nebo něco v tom smyslu, ale Slovácko už má dostřídáno a nemůže poslat nikoho dalšího na trávníka. Musí to dohrát s tím, co je teď na place. Reinberg to určitě zvládne. Takhle, mexické teploty tady jsou a teď to tady objíždí i mexickou vlnou kolem stadionu. Čirá euforie v Uherském Hradišti, kterou může podpořit ještě Sinasky. Sinasky si to navádí, už škoda, trefila si Larsona, ale má dost sil a energie na to ještě, aby ten odražený míč uzmul pro sebe. Šašinka, proti němu Papayanopoulos, Šašinka by mohl být čerstvý, udržel balón. Reinberg už jenom tak zvolna přibírá té přihrávce Kohut. Daníček. Šašinka chtěl pustit za sebe, ale míč mu cvrknul asi o ruku. Asi o ruku.
Myslel jsem si, že to ruka nebyla, měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu. Seš tyhle partích silnej. Hodně silnej. Sinasky, jeden z těch, který hru hodně rozhýbal a v 90. minutě to tam valí znovu. Raníček. Výborně, pozičně a nakonec si dvakrát uhrál balón. Jo, tak v takovémhle zápase samozřejmě 3-0 vedete, velmi dobrý výkon v podstatě od všech hráčů, tak pak si ten konec zápasu můžete užít, protože už to ušel dřív. Takže Michal Kadlec podporuje útok, Tomič, Havlík, Reinberg, donucen k rychlejšímu kroku, Havlík. O, škoda, no, že nevěřil dosky tomu, že Larsson ten míč pustí za sebe. Sympatické, že i fanoušci AIK skandujou do konce zápasu. Stejně tak, jako to bylo v první minutě, když jejich tým prohrává 3-0. Přesně tak. A daleko více se to užívají ti domácí, kteří opěvují tým první FC Slovácko. Běží 3minutové nastavení. A na světelné tabuli svítí skóre 3-0 pro domácí tým. Pozor ještě na tuhle standardku, Papayanopoulos. Ubráněné, odkopnuté. A podívejte, kam až doběhnul Marek Havlík ve sprintu. Zvládnul celý zápas. Režisér domácího týmu. Už nějakou dobu se i o něm hovoří jako o možném adeptovi na změnu adresy, protože technické možnosti jsou určitě na velmi vysoké úrovni. Kohut. Kadlec. Šašinka. A ještě rohový kop. Jo. No i Šašinka, si řeknete, že přijdete na hřiště, jste svěží, máte hodně sil, ale když běhnete do takové rozjetého vlaku, ono přece jen hraje se ve velkém tempu a je tady hodně teplo, takže můžete se zazdušnit a pak už se z toho nemusíte dostat. Přesně nazbírat nějaký ty minutky, kopnout krásný roh. Který by mohl být poslední akcí tohoto. Míč skotačil v malém vápně, ale nakonec Christopher Nordfeld ho odchytil a ještě rozehrává na krátko s obránci. Pozor, tam si zabíhá. Kimpioka. A já říkám, že jestli by Nguyen podržel svůj tým, tak já říkám, že tohle byl strašně těžký zákrok a byl by to jasný gól. Trošku přizběhne. Nicméně dostat. Tam zaváhal Kohout, spolehal na parťáka, ale Nguyen se natáhnul a udržel čisté konto. No a na druhé straně, tam Slovácko nasázelo 3 banány, nádherný zápas a Slovácko podobně jako Fenerbahce v tom předchozím předkole Evropské ligy zvítězil 3-0 nad tímhle celkem, tak teď se to zrcadlově obrátilo. No a snad to i stejně dopadne, že si Slovácko do Švédska
už jenom dojede pro ten postup, když, znovu připomínám, nic snadného to nebude, 50-tisícová Friends Arena, ale pokud bude Slovácko hrát stejně jako dnes, tak by to mělo klapnout. No, výsledek je fantastický, třeba říct, že Slovácko vyhrálo jednoznačně a zaslouženě. Zajímavý obrázek byl před malou chvílí, lavička Milan Petržela, ale někdo by čekal, že tady bude skotačit a bude se radovat, ale je vidět, že prostě toho má plný kecky a bude muset dobře regenerovat, tak jak všichni hráči. Nicméně, ty jsi to zmínil dobře, ten zápas ve Švédsku bude úplně jiný. 3-0 je velice slibný a jsem přesvědčený, že je to v silách Slovácka, aby tohle to dotáhli a postoupili do výsledné skupiny. Ve všech možných atributech bylo dnes Slovácko lepší a dokázalo to nakonec zúročit i gólově. Dlouhou dobu to bylo 1-0, ale ty dva góly ve druhém poločase to výrazně vylepšily, takže si hráči Slovácka mohou užít děkovačku kolem celého stadionu. V neděli si střihnul ligový zápas v Olomouci, AIK čeká výjezd do Norrköpingu. No a příští čtvrtek taktéž v přímém přenosu na ČT Sport se můžeme těšit na odvetu a snad to bude s podobně radostným koncem jako dnešní zápas. Tady se podíváme na góly. Milan Petržela po přihrávce Holcera takhle otevřel skóre, pak ještě trefil břevno. Ten gol padnul ve 28. minutě. No a tady 77. minuta, střídající Kohout a také borec z lavičky Vasil Siniavský dal na 2-0. Ale byl to jenom důsledek výborného výkonu a neustálého tlaku do velkého vápna v podání Slovácka. No a o 4 minuty na to Petr Reinberg napálil míč před bránu a golman Nordfeld si ho srazil do vlastní sítě. A Milan Petržela bude hodnotit. Na něj se hodně těším. 39 let, 85 minut na place do poslední chvíle. Nadstandardní výkon, střelec branky a nejaktivnější hráč utkání Milan Petržela. Takovéhle večery dělají fotbal. Je to nádherný, my jsme strašně šťastní za to. Slyšíte sami, lidi si to užívají, my jsme taky šťastní, ale musíme ty emoce trošku krotit na druhou stranu. Protože nás čeká zápas ještě tam a ještě není vyhráno, no ale máme to rozehraný dobře. 3-0, to je skvělý výsledek v poločase toho dvojutkání s tím, ale musíte souhlasit. Říkám, je to nádherný výsledek, ale musíme zůstat nohama na zemi a nečeká nás nic jednoduchého u nich. A říkám, rozehraný je to dobře, ale ještě se nic nestalo pořádně. Rychle dostat míč do vápna a tam zkusit být nebezpečný. Tohle dnes výrazně platilo na soupeře, byla to taktika? Byla to taktika, chtěli jsme míč vlastně dostat do strán, aby nám ti beci centrovali do vápna, vytvořili si tlak ve vápně a to se podařilo. Myslím si, že jsme plnili pokyny, co nám trenér řekl úplně perfektně a přineslo to ovoce. V čem teda může být ten zápas jiný v té odvětě? Tak určitě tam bude bouřlivý prostředí pro nás a myslím si, že oni to ještě určitě nebudou vzdávat, že nás tam nečeká nic jednoduchýho, ale musíme se na to dobře připravit a myslím si, že tu šanci máme, aby jsme se dostali do skupiny. Jak jste se cítil v 85. minutě, když jste střídal? 85. už docela dobře, ale těžko se mi rozbíhalo, byl jsem takový vláčnej dneska nějaký, ale dal jsem góla, což jsem rád, že jsem klukům aspoň takhle pomohl a musíme na tom zapracovat a aby jsme byli připraveni ve Švédsku na to. Gratulace ke krásnému výkonu. Mějte se hezky, naschle. Takovéhle rozhovory se samozřejmě dávají hodně dobře, ale Milan Petržela moc dobře ví, že všichni zajíci se počítají až po honu. Zažil těch dvou zápasů hodně. A jsme zvědaví také, jak všechno bude hodnotit trenér Martin Svědík. Milan Petržela byl trošku zdrženlivý. Výhra 3-0 doma v pohárech je samozřejmě skvělá, ale Milan říkal, ještě nás čeká odveta, tak jak vy vidíte ten výsledek? Úplně stejně, je to v podstatě poločas a já myslím, že nás čeká velmi bouřlivý prostředí ve Stockholmu a byť dneska samozřejmě ten soupeř nějakým způsobem jsme ho přehrávali a to, tak si myslím, že to bude úplně jiný zápas a my si musíme dát pozor, protože každý gól do naší sítě by byl velice nebezpečný a samozřejmě by vlil krev do žil domácím a to samozřejmě nechceme dopustit, takže chceme se na to dobře nachystat, dobře připravit a moc dobře jsme si vědomi, že nemáme nic vyhraného a že i výsledek 3-0 neznamená, že ten postup bude samozřejmý. Čím jste soupeře dnes přehráli?
Já myslím, že ve všem. V pohybu. My akorát vlastně, co jsme dělali, tak po nějakých ztrátách vlastně na útoční polovině, tak soupeře jsme nechali do breaku a plus vlastně standardní situace, ale jinak jsme celkem dobře sbírali odražený balony, dobře jsme přistupovali k soupeři v obrané fázi a směrem dopředu si myslím, že jsme se tam dobře dostávali přes křídelní prostory vlastně, kde z toho pramenili potom i ty góly, šance, jenom škoda, že jsme to třeba ještě nenavýšili, ale myslím si, že jsme vyhráli zcela zaslouženě a že jsme byli lepším celkem. Hodně rychle z toho křídla do vápna prudké centry, to byla taktika, bylo to evidentní? Tak vlastně soupeř měl dvě rozestavení na tři a na čtyři a na ty čtyři, když hrál, tak tam měl právě hodně volna z těch křídelních prostorů přetáčením těžiště hry a takových věcí, takže jsme toho chtěli využít a myslím si, že se to povedlo. Co říkáte dnes výkonu vašeho gólmana? Tak já myslím, že zapad do toho koloritu vlastně všech celého toho týmu, těch výkonů. Já jsem říkal, že v Evropě je potřeba, aby ty výkony byly nadstandardní a myslím si, že i dneska vlastně i Filip a všichni hráči vlastně, co byli na tom hřišti, tak se snažili podat vlastně maximální výkon a bylo to vidět na tom hřišti. Byli jsme daleko důslednější, byli jsme vlastně dobře jsme dostupovali, byli jsme rychlejší v tomhle tom a určitě já bych zase vyzvihl práci nebo návrat toho Marka Havlíka, který vlastně hlavně v tom středu pole tomu prostě dává myšlenku a hlavně vlastně i v tom dostupování, v čtení hry a v takových věcech, tak je velice důležitý a platný hráč. Děkujeme, těšíme se na odvetu. Díky, mějte se, naschvál. Tým z nejmenšího prvoligového města, z Uherského Hradiště, které ale reprezentuje celý slovácký region, nakročilo do základní skupiny Evropské konferenční ligy, porazilo AIK Stockholm 3-0 ve druhém zápase, ve kterém máme českého zástupce. Slavia úplně tak úspěšná nebyla, prohrála v Polsku s Rakovem Częstochowa 1-2, takže ta odveta je pro Sešivané trošku složitější, ale my jsme zvědali, zda to Slovácko dotáhne a těšíme se za týden přenosu ČT Sport. Na shledanou a na viděnou. Držíme palce a na viděnou.